Po týdnu vás s Peťou vítáme u další epizody Instagram podcastu. Dnes se zaměříme na případ z března 2013, kdy byli v Albrechticích brutálně zavražděni manželé Dana s Ondřejem. Manželský pár žil v obci Albrechtice, která leží mezi Karvinou a Havířovem. Tehdy 55-letý Ondřej platil v obci za poměrně váženého a oblíbeného občana. Byl majitelem firmy, která zpracovávala dřevo, a vlastně v té firmě měl pod sebou několik desítek zaměstnanců, takže můžeme říct, že i v té obci vlastně dával jako práci mnoha lidem. Ondřej v minulosti začínal jako drobný řemeslník, který pracoval ve své garáži, ale v průběhu několika let nebo desítek let se dokázal vypracovat a vybudovat si prospešnou a úspěšnou firmu. Okolí o něm mluvilo jako o fůzovkách správném chlapovi, který si všechno prostě poctivě vydřel a nic nedostal v životě zadarmo. Občanům byl taky známý, co by člen zastupitelstva a mluvilo se o něm i v souvislosti s finanční podporou Albrechtické základní školy. Jeho 52-letá žena Dana M. zastávala ve firmě na zpracování dřeva funkci jednatelky a snažila se manželovi pomáhat s denní agendou a různými záležitostmi. Spolu měli manželé dceru, která se během dospívání seznámila s přítelem, což je asi normální a v pořádku, ale tento přítel navždy změnil život celé této rodiny. O koho šlo, Tarko? A dcera manželů začala chodit si s jistým Radkem Větrákem. Ten zpočátku působil jako milý mladík a Ondřej ho dokonce přijal do firmy, kde větrák působil jako praktikant. Manželé si k partnerovi, vlastně jejich dcery, našli poměrně blízký vztah, přijali ho do rodiny, větrák s nimi dokonce začal jezdit na dovolené a u rodiny začal načas bydlet spolu s tou přítelkyní, než se teda pak odstěhovali do svého. To by samozřejmě jako nebylo nic proti ničemu, ale z Větráka se nakonec vyklubal násilník, manipulátor a zloděj. Mladík, kterému v roce 2013 bylo 24 let, vystupoval poměrně suverénně a dokázal si rychle získat sympatie svého okolí. Jenže dcera manželů, se kterou Větrák více než dva roky žil, později přiznala, že jí mladík jak psychicky, tak i fyzicky týral. Manželé si samozřejmě počase všimli, že na nich větrák, dá se říct, jako parazituje a využívá jejich dobrého zázemí, které, které mu jako poskytli. Vše nakonec vyeskalovalo do toho bodu, že větrák vlastně tomu v úzovkách vybral z účtu přes půl milionu korun, které následně prohrál na automatech. Nechápu jako tu drzost, že vlastně cizí rodiče tě přijmou jako vlastního, dávají ti zázemí, no, práci, přesně. jako cokoliv chceš, jezdíš s nima na dovolenou a ty pak máš tu drzost jako vybrat jako neuvěřitelnou částku, půl milionu korun na to, abys to naházel do automatu. No přesně, jakože bych nepochopila, ale jakože kdyby si za to koupil, já nevím, prostě auto nebo ně, něco, jako nějakou jako hmotnou věc, ale že to prostě naházíš jako za jeden večer na Brny, to... Půl to milionu. Hlava mi to nebere. Nicméně Ondřej, jakožto majitel firmy, na podvod přišel a samozřejmě chtěl peníze po větrákovi zpátky a rozhodl se je teda následně vymáhat soudně, když pochopil, že větrák mu jaksi... Že po dobrém to úplně nebude. Že ano, že dobrovolně mu větrák ty peníze jako nehodlá vrátit. A dá se říct, že vlastně ani neměl z čeho. A to už vlastně ten, tenhle podvod byl dost na uh, tu dceru, vlastně tu přítelkyni mm, toho větráka, která se s ním teda nakonec rozešla. Což je samozřejmě úplně jako pochopitelný důvod. Uh, tak Jako nechceš t... žít úplně s člověkem, který uh, tvýmu mutáte ven nebo tvoji rodině prostě ukradl půl milionu jako součtu. No jasně, a ještě tě psychicky a fyzicky týrá, že jo. No? Tak myslím si, že tady to byla taková ta poslední kapička do... No to je docela kapka teda. Do, docela kapka, ano. Uh, dívka teda nakonec nechala větráka policií vyvést a vykázat ze svého bytu, kde chvíli teda oba žili, jak jsme už zmiňovali. Protože předpokládám, že úplně po dobrém nechtěl odejít. No, asi se nezbalil úplně dobrovolně, no. A uh, mladík se tak rázem stal de facto z minuty na minutu bezdomovcem, protože přišel o střechu nad hlavou a navíc neměl teda uh, vůbec žádné peníze, protože z toho automatu to úplně jako nevyšlo to. Větrák by vě bylo jasné, že tedy musí tu svoji neúplně příliš dobrou situaci nějak rychle vyřešit a navíc se chtěl pomstít za to, jak se k němu tedy rodiče jeho už bývalé partnerky zachovali. Že on to bral asi jako velkou křivdu, že mm -hmm. si ho dovolili teda... A útok jako na jeho osobu, no. Že si ho dovolili takhle jako odškubnout od toho super zázemí, které mu jako zařídili. Přesně. No ale Větrák se rozhodl pro ten nejhorší možný způsob a to tedy pro vraždu. Vzhledem k tomu, že jak Starko zmiňovala, tak on u té rodiny vlastně nějaké dva roky nebo přes rok určitě jako žil, tak znal ty jejich jako denní zvyky, v kolik chodí do práce, v kolik se vrací. Takže si počkal na moment, až budou oba manželé v práci. Dopoledne 10. března roku 2013 se Radek Větrák vloupal k ním do rodinného domu v Albrechticích a nějakou dobu tam tedy na manžele počkal. Nejprve se do domu vrátila Dana M. Větrák maminku své bývalé přítelkyně brutálně napadl ve sklepě a nožem jí zasadil několik ran. Čepel zasáhla i srdce a větrák ženě v podstatě při tom útoku dokonce tím nožem jako přetěl zápěstí. Což asi můžeme predikovat, že to bylo takový ty obraný mechanizmy, kdy člověk jako dává ty ruce Přesně. Při sebe. Smrt podle znalce nastala ale v průběhu několika desítek minut, takže... že se jí mohlo jako dostat jako pomoci, že kdyby, hmm. kdyby teda vzal nějakou, jak to říct, jako sebereflexi no. a snažil se ji zachránit, tak to bylo možné a neumřela jako hned, že jo. No navíc to muselo být teda za mě i jako dost jako asi bolestivá smrt, protože to není, že prostě dostaneš jednu ránu a konec, ale ležíš tam prostě několik minut a Neží, krvácíš. krvácíš. Hmm. Když se domů vrátil Ondřej M., větrák ho také napadl nožem a zasadil mu deset ran. Tím zasáhl podobně jako tedy u Dany srdce, ale také i plíce, játra a ledvinu. Tělo Ondřeje pak větrák zastal do postele a Danušino tělo odtáhl pod schody, které byly tedy v tom sklepě, kde došlo k tomu útoku. Potom po sobě v domě uklidil krev, ukradl cenosti, aby z toho něco měl, že jo? A odcizil auto BMW X5, kterým odjel za dcerou zavražděných a tedy za jeho bývalou partnerkou do Prahy. To, že ty zavraždíš rodiče své bývalé přítelkyně, okradeš je. Vezmeš jim auto. A tím autem přijedeš za ní. Mm -hmm. Aha. A možná si říkáte, proč za ní, ale když už teda nebyli spolu a zjevně se asi nerozešli úplně jako, nebyl to asi úplně klidný rozchod, když mu nechala policii vyvést z bytu. Ale on moc dobře věděl, proč to dělá, protože to samozřejmě udělal z důvodu, aby, aby měl nějaký alibi aby až se ho policie bude ptát, protože by bylo asi samozřejmě jako první na ráně, tak on řekne, ale ne, já jsem byl tady prostě u bývalý partnerky, já jsem tady u ní přespal. Ale jako já si nedokážu představit, že prostě je zabije, že vezmeš si jejich auto, teď to bude to první, co ta policie pak bude hledat, že jo? No jasně. Nicméně tady u své bývalé přítelkyně přespal, aby tady si udělal ty alby. A dcera těch zavražených manželů samozřejmě netušila, co předtím provedl, že on asi neřekl jako ahoj jsem tady, před chvílí jsem zabil jako tvoje rodiče a teď jsem za tebou přijel. Ale ona později u soudu uvedla, že z něj měla strach a tak ho nechala přespat, i když jí to bylo jako nepříjemný. Takže ona se možná jako bála, že když mu nevyhoví a řekne mohla ne, prostě nemáš tady jako co dělat, běž jako pryč, že by jí třeba znova jako, nevím, nějak fyzicky jako napad nebo jí hmm. vyhrožoval, tak prostě radši řekla OK, tak já tě tady nechám a zítra prostě pojedeš. No. Peníze, které mrtvým manželům větrák ukradl, tentokrát je nenaházel do automatů, ale koupil si za to nový telefon a značkové oblečení. To je to, jak jsi říkala, aby měl něco materiálního. Hmm. To je neskutečné, ale ty se tam jenom mimo nevíme, kolik... kolik nevíme, nevíme. nedokázali jsme dopátrat, kolik to bylo, ale jako asi to nebyla taková částka jako předtím, jako těch půl milionu, hmm. ale jako v rámci jako deseti tisíců až možná sta tisíců si myslím, že to asi bylo. Hmm. No, nevím, jestli doma měli nějaký, nevím, safe, nebo jestli tam měli prostě někde schovaný a on třeba tušil, kam si ty peníze schovávají, to nevím. Tak, to už když bylo. tam žil takovou dobu, tak určitě jako musel vědět, kde nějaké takové cenosti jako mají. Druhý den, tedy 11. března roku 2013, se větrák vrátil zpátky do Albrechtic, kde se chtěl zřejmě zbavit těch těl, které tam tedy nechal to danušeno po těmi schody a toho Ondře zastane v posteli. Jenže když se dopravil k tomu domu, tak tam už na něj čekala policie, takže ji vlastně přijel s otevřenou náručí, jako tak jsem tady, tak tady mě máte. Ještě s tím autem. Hmm. Případ zavražených manželů s Albrechtit začal projednávat Krajský soud v Ostravě. Ještě před začátkem hlavního líčení v prosinci roku 2013 Větrák zažádal o přidělení nového obhájce, protože tomu stávajícímu, dle jeho slov, už nevěřil. Soudce se, soud se ho vlastně později ptal na důvody a podle větrákové výpovědi prý právník neplnil jeho představy už během toho vyšetřování, což obhajce teda jako odmítl. A nakonec i ten obhájce nakonec požádal o to, aby byl sproštěn povinnosti obhajoby Radka Větráka. Což je samozřejmě, jestli se nepletu jejich právo, těch obhajců, jo, že jist. sami můžou říct, že mm -hmm. nebudou prostě zastupovat toho člověka. Obžalovaný se nejprve k činu nechtěl doznat, nakonec se teda k činu přiznal, tvrdil ale, že se vše odehrálo úplně jinak. Nakonec tvrdil, že se s manželi pohádal kvůli penězům a Ondřej na něj měl vlastně vystartovat s nožem. Takže se snažil tu vinu, jako schodit na toho tchána, v mm -hmm. mozovkách tchána. Jo, jakože ten tchán byl naštvaný, že mu teda ukrad peníze a namísto, aby z něj teda nějakou formu, jako dostal zpátky, takže ho zabije. Jo, asi tak, takže to, se to snažil hrát na nutnou obranu. Řešili jsme, jakým dluhy splatím. Hádali jsme se a potom došlo k potyčce. Otec jsme, expítelkyně, měl najednou v ruce kuchyňský nůž. Vytrhl jsem mu ho a pak už si na detaily moc nevzpomínám. Oba rodiče po chvíli leželi mrtví na zemi, já jsem vykouřil marihuanu a pak uklízel stopy. Soud ale jeho výpovědi neuvěřil. Podle zajištěných stop šlo o chladnokrevnou a plánovanou vraždu zemsty a chladnokrevně se navíc vrachoval i počinu, což přijet za svojí přítelky když jí zavraždíš jeho rodiče, to... A hlavně tam ještě v tom domě uklidit, setřít prostě všude jakoby krev. Nevím, Zaslat do zazdě... postele, uklidit prostě. Ukrást peníze, je... auto a jet na zdarbuch do Prahy, vlastně přes půlku republiky, že jo. Hmm. Mluvili jsme, že Albrecht jsou jako ukarvení, tak to máš prostě přes celou republiku, že? Krajský soud v Ostravě Větráka nakonec odsoudil v únoru 2014 ke 30 letému trestu, což je u nás druhý nejpřísnější trest v České republice hned vlastně potom do životí. Teď jsem to chtěla říct, si přemýšlím, jestli jsme tady někdy za tu dobu, co natáčíme spolu, měli někoho, kdo měl takhle vysoký jako trest. Kdo dostal 30? Takže jako, bavili jsme se o samozřejmě případech, kdy tady ty pachatelé dostali jako do životí, ale myslím si, že 30 let jsme tady snad neměli. ještě. Ale měli jsme tam ty výjimečné tresty, co se týká těch 25, no, a 23, no, no, 24, ale 30 ale si, si také myslím, že ne. Takže tady máme. Tak ono se není jako úplně čemu divit, že? Mm, to samozřejmě. Podle státního zástupce Jaroslava Kandráče je 30 letý trest pro větráka za spáchané činy naprosto adekvátní. Trest plně odpovídá chladnokrevnému provedení vraždy, loupežnému motivu a naprosté netečnosti odsouzeného, který jakoby postrádal emoční centra v mozku, uvedlo při vynesení rozsudku. Větrák se teda odvolal nečekaně, ale Olomoucký vrchní soud odvolání zamítl jako nedůvodné. Pokud tedy budeme správně počítat, tak na svobodu se Radek Větrák dostane v roce 2044, pokud teda nedojde k nějakému dřívějšímu propuštění.